Myslím, že jsme dobře stoupili do utkání, měli jsme tam několik dobrých příležitostí. Jedno břevno, potom Hadaš střílel vedle. Ty naše mladé křídla hrozily hlavně v brejcích. Bylo důležité, že jsme vstřelili dvě branky, nicméně určitě budu vytýkat hráčům to, že jsem je upozorňoval asi 2 minuty před poločasem, že ať to prostě pohlídají, a takovou neskušeností jsme tam hloupě do toho vletěli a umožnili jsme ze standardní situace domácím střelit gol do šatny. Měl jsem obavy z toho, že druhý poločas, když na nás domácí vletí, tak abychom nenechali je prostě srovnat tím, že jsme dali třetí gol, tak domácí sice vyvinuli potom větší tlak, větší úsilí, ale už jsme to utkání dohráli, měli jsme tam ještě některé dobré situace. Myslím, že nám pomohlo i potom taková to vyloučení, tam bylo několik faulů od toho Omálého, s tím, že nakonec teda jsme byli teda šťastnější v tom, že přestože jsme inkasovali ten gól do šatny, tak tím, že jsme zvyšili, tak jsme to utkání dohráli do vítězného, do 3 bodů. Jak říkal náš doktor, udělali jsme to vlastně dobře do toho 2-1, protože nám nehrozila tím pádem Caplárova past prey, takže to ale říkal doktor, já jsem s tím vůbec nesouhlasil a ani s tím nesouhlasím. Byl bych radši, aby to bylo 2-0 poločas a mohli jsme do toho druhého poločasu vstoupit víc klidu. Domácí nicméně pořád se nabádal hráče, nejlepší výkon domácí podle mého názoru hrál Kušej z levé strany, velice pohyblivý křídlo a od toho nám hrozilo neustále nebezpečí a samozřejmě Honza Koudy, Koudelka, fantastický hráč, fantastická desítka, výborný kluk, který ho znám ze Sigmy už dlouho. Ten byl pořád pro nás obrovsky nebezpečný, takže si myslím, že přestože domácí hráli v 10, tak bojovali klobouk dolů do konce a snažili se to utkání ještě zvrátit. My jsme byli šťastnější, já jsem tomu rád a vezeme 3 body.